known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. I'm internationally known, yo. Hardcore. Real hell. I'm internationally known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. So all hell the honorable. To je píča, vole. Běhni, běží ti bečko, pozor, dva ti běží. Nestíhají přebí. Jeden na plecu. Zatíhají. Věř, napravo, napravo. Co to tady? Co bylo? Já jsem ti trochu dekujem. Pičo, oni revolvery mají, toto je pičo zase zmrdáno. Mě ten dekoj trefil znova. Je tam core 2 duo a... To je starý, když jsem měl. Prostě já to nepochopím, ale jak může ta píča dávat s takovou mrtkou. To bylo úplně jasný, vole. Dva hity, ne, 99, je to pravda. Hej, to je taková píča vymrdaná, vole. Ale v PS ještě není. Ty pičo! Tři nebo čtyři to jsou. Dva pitu. Vyhod mě nahoru! Co děláš? Jdou. Já tě mrdám. Rizka, ty jsi chytil. Jeden z longu, pozor, z longu jde. Zapadnej. To je píča, vole. Kde? To bude rank down, tam tak třetí plán. Mohl bych padnout. Máš parale. Tak vole, proč jsi tady ti věc, co budou za ranky, jo? Budou, a kočeku. Ani to radši neukáže, vole. GG. Ukáže. No. Mám lepší score, než tam je jich nějaký AKčkový mrdáři dvojící. Thank you.